Teď? Co tego? Że Libuszka potrzebuje czystego. Libuszka taki certyfikat jeszcze. Jo, takhle, aha. Dobře. Ne, teďka zkusíme něco, něco těžšího. Vždycky se říká, že vrcholem magie, nebo to, co kouzelník může udělat, je levitace. Já zkusím lekat, levitovat tenhle dřevěný slovo. Takže teďka se připravte. Teďka potřebuji ale absolutní klid. Já myslím, že bychom mohli se rozloučit ještě posledním kouzlem, které bychom hele udělali úplně všichni. Jste pro? Jo! Dobře, tak všichni takhle natáhneme ruce před sebe. Úplně všichni dospěláci, vedoucí. Teďka tu mají povinně. Paní vrchní vedoucí si vás vyfotí, kdo nebude ruce před sebou, tak nedostane večeři třeba. Takže pojedeme s rukama nahoru a dolů. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. Takhle se loučí kouzelníci Findy, jo? Ale my zastavíme takhle uprostřed a otočíme palce dolů. Paní kuchařky, zkusit to s náma, jo? Jednu ruku přes druhou, dlaně proti sobě, propleteme prsty do sebe, takhle, ano. Máte tamhle paní taky, co přišla teď, palce dolů, paní palce dolů, takhle, ruce přes sebe, dlaně proti sobě, proplíst prsty do sebe. Máme takhle všichni? Tak se na mě podívejte a udělejte teď všichni tohle. Palce nahoru. Palce nahoru. Nejde to? Tohle vyskujte ruce, udělejte tohle, zatleskejte si, protože to jsou krásky hrady. Já vám děkuju za skvělou pozornost, děkuju vám, že jste mě pomáhli všichni krásně čarovat. Ještě jednou děkuji paní vrchní vedoucí za pozvání a zase někdy příště se na vás při čarování budu těšit. Ahoj! Kdo by měl zájem se třeba naučit nějaký kouzel, tak potom za chvilku věku, až to tady uklidím. Já myslím, dáme si takovou pětiminutovou pauzu. Ono to teda bude trvat 10 minut, než to nosím, takže za 15 minut, jo, se tam můžeme sejít a můžeme vyzkoušet ještě nějaký kouzla, můžete si něco naučit.